Máte stejně jako já problém zhubnout nebo formovat tělo? Nechte si udělat DNA test od Eurogene. Dnes mám na triku Eurogene, což je služba provedení genetické analýzy a určení metabolického typu. Já jsem tady společně s Martinem Pegnerem z Eurogene a hned se ho zeptám, co to vlastně to Eurogene je a proč bych si měl nechat udělat test na základě DNA? Eurogene je genetický test, který zahrnuje vytvoření individuálního jídelníčku na míru pro člověka, který se zabývá zdravou výživou nebo chce dosáhnout nějakého takzvaného nutričního cíle, nejčastěji zhubnutí nebo zpevnění postavy. Jak takové testování vlastně probíhá? Ten vlastní test se skládá ze tří fází. Na začátku s vámi nutriční poradce projde dotazník a samozřejmě odebere vzorky slin ke genetické analýze. Následně, když dostane výsledek této genetické analýzy, určí vám podle metabolického typu individuální jídelníček, podle vašich chutí a samozřejmě také podle případných dietních omezení, třeba díky některým nemocem. No a přichází třetí, nejsložitější fáze, kdy je potřeba tedy realizovat tento jídelníček, no a samozřejmě v ideálním případě dosáhnout toho nutričního cíle, který si stanovil, tedy sformování postavy, zhubnutí a podobně. Děkuju, nashledanou. Takže stačí chvilka a odnášíte si takovouhle závěrečnou zprávu o vašem individuálním jídelníčku a o tom, jaký jste nutriční genotyp. Podívejte se na eurogene.cz, kde najdete všechny informace o této v Česku unikátní službě. Cena za test Eurogene Balance odpovídá standardní ceně například za krabičkové diety nebo za cvičení. Takže neváhejte a navštivte web www.eurogene.cz. Pokud jste nutriční poradce, neváhejte kontaktovat Eurogene napřímo. Budete tak moc nabízet tento unikátní a efektivní produkt svým klientům.